Tak, motorovou zkoušku jsem nenatočil, ale motor celkem jede dobře, startování děsné. Ze spodu, navíc starter má jaksi ujetou gumu, takže pošlehalo mě to po prstech a tak různě, děs. To je prosím guma od Jarina, ale děkuju i tak, jinak by byl úplně bezradná. Tak jsme dali listy a až strejda dolítá s hakačkem, protože zněli si koupit nový regler a starý neposlouchá, tak snad ještě dneska poletí. Tak pak to zkusíme. To vypadá s teplotou. No, to má tak... Teď asi tak 10 minut, co to zhaslo. Tak to je tak 30 stupňů. Víc nemá. Palivo tam mám klasicky 15. Tornádo. Tak uvidíme.